Dobrý podvečer, vítám vás zas počase na přednášce Ilony Švihlíkové. Mohli jste ji tady vidět asi před rokem a půl v březnu, kdy představovala svou předchozí knihu, která se jmenovala Přelom. Dnes přijela se svou už třetí monografií s názvem Jak jsme se stali kolonií. O čem kniha pojednává, nechám na ní. Ještě připomenu, že předchozí kniha, kterou vydala v roce 2014, ta první? První byla 2011. 11. Už 10. 10, totiž globalizace a krize. Globalizace a krize od velké recese k velké transformaci. A všechny její knihy se víceméně točí okolo podobného tématu, to jest globální ekonomika, je situace České republiky v ní a hodlá v tom pokračovat i nadále, chystá další dvě knihy, potom vám možná prozradí něco ona, jedna se bude týkat Řecka, druhá obecně kapitalismu. Krom toho, že píše knihy, také vyučuje na vysoké škole mezinárodního veřejného. Nejsem, ale to je jedno, až vyučuju ještě pořád. Ale vyučuju. Vysoké škole, mezinárodní a veřejné. Veřejný vztah, tam už jsem byla, no, tam právě nejsem, ale to je jedno, na tom nezáleží. Dobře. A nebudu to protahovat, předám slovo další. Související věci bychom zmínili po přednášce, bude prostor k diskuzi. Prosím. Takže dobrý večer, já vás tady vítám, díky, že jste přišli a díky Otovi za to, že tady všechno zorganizoval. Jak už řekl, já jsem přijela se svou třetí knížkou, Jak jsme se stali kolonií a ráda bych to téma, které si myslím, že je velmi důležité a stále velmi aktuální, knížka vyšla minulý rok, tady v Olomouci představila. Jinak já potom tady pár výtisků máme sebou, kdyby měl někdo zájem. Já se v té knížce, Jak jsme se stali kolonií, zaobírám tou transformací, to znamená, dívám se především na to, co se stalo po roce 89 a analyzuji i ten současný stav, včetně několika návrhů, jak se z té pozice, která má do ideálu daleko, dostat. Já proletím tu je transformaci, to potom případně v diskuzi a budu se spíš koncentrovat na ten současný stav. Když se podíváme na tu transformaci z toho obecnějšího hlediska, tak můžeme definovat, že celkově vzato je velice důležité načasování, znamená, kdy ta transformace probíhá. Pro ten blok východní a střední Evropy bylo důležité to, že ta transformace začala probíhat v situaci již plně ukotvené globalizace. A tedy tyto země se vlastně včlaňovaly už do tak nějak rozděleného mocenského pole. Na rozdíl třeba od Číny, která ještě zachytila začátek té globalizace a tím pádem byla v nepoměrně výhodnější pozici. Dále je důležité, jak se transformují, to znamená, jak vypadá ten proces transformace do takzvané tržní, přesně řečeno kapitalistické ekonomiky. Tam těch variant je samozřejmě obrovské množství. Nemusíme se dívat jen do té Číny, najdeme i řadu dalších případů. Podíváme se na ten československý, respektive český. A také do čeho se transformují, to znamená, jak vypadá ten vývoj té vnější oblasti, neboli tedy, jak vypadá ta globalizovaná ekonomika. No a tam právě, jak už jsem naznačila, se vlastně Československo, respektive později Česká republika, transformovaly do situace prostředí spíše neoliberálního a prostředí již silně kontrolovaného nadnárodními korporacemi a vůbec nadnárodními institucemi celkově.
Já tady velmi stručně uvedu ten kontext, který byl vlastně ve všech transformujících se zemích, i když v různé míře dominován tím takzvaným washingtonským konsenzem, který vlastně tvořil takovou základní bibli neoliberalismu, takový základní manuál, jak postupovat. Washingtonský konsenzus byl sepsán velmi příhodně v roce 89, a to americkým ministerstvem financí, Mezinárodním měnovým fondem a skupinou Světové banky. On už byl předtím aplikován, a sice v některých zemích Latinské Ameriky, ale to oficiální sepsání toho, jak správně postupovat, tedy až v roce 89. Já tady mám ty hlavní body, v knížce potom podrobně je rozebrány, které byly všechny aplikovány také v ČR. Liberalizace obchodu i kapitálových toků, privatizace, deregulace a také oslabený kurz, podhodnocení, ke kterému se potom ještě dostanu, protože to je jedna z částí naší hospodářské strategie, bohužel až do dnešní doby, jak konec konců dnes vidíme. Takže kombinace těchto opatření se projevila vlastně ve všech zemích té, řekněme, toho bývalého východního bloku, i když pravda s různou mírou radikality a s různou intenzitou. Tady stručně shrnu ty nejdůležitější body z těch 90. let, z toho počátku toho transformačního procesu. Zastavila bych se u té kuponové privatizace, což je vlastně jedna z mnoha metod, jak privatizovat státní aktiva. V té naší podobě došlo spíše k výprodeji národního bohatství pod cenou. Možná si ještě někteří, spíš ty starší, že tady vidím mladší lidi, ty starší si vzpomenou, že některé fondy tehdy slibovaly jistotu 10x. Jo, když si to podíváme na to tím dnešním okem, tak zjistíme, že jistota 10x vlastně neznamená nic jiného, než že prodáváte národní bohatství minimálně 10x po cenu. Že? No, ale to tenkrát takhle nebylo úplně vnímáno. Každopádně kombinace nevydařené kuponové privatizace, která skutečně nás ovlivnila až tedy do dnes, velmi silně podhodnoceného kurzu. V roce 90 proběhly 3 hluboké devalvace, které masivně srazily tu naši cenovou a mzdovou úroveň, s čím se potýkáme do dnes. A připočteme k tomu dále ignorování toho institucionálního rámce, to znamená do značné míry právních pravidel, práva jeho takového a jeho vymahatelnosti, tak jsme se dostali k tomu, že ta transformace začala selhávat vlastně velmi brzy. Bylo to velmi dobře vidět na běžném účtu platební bilance, to je takové, jeden z takových těch klíčových indikátorů. A celkově to selhání vyvrcholilo v kolapsu bankovní soustavy na konci 90. let, protože do značné míry ty banky, které byly stále pod vlivem státu, do značné míry to držely, ale vy nemůžete kumulovat špatné úvěry do nekonečna. Takže na konci 90. let spolu s kolapsem toho bankovního sektoru, té špičky, té pyramidy, se ukazuje, že byly promarněny dobré výchozí podmínky. Tím nechci nějak idealizovat ten bývalý režim, spíše mi jde o to, že Československo, respektive později teda Česká republika, měla podstatně lepší výchozí podmínky než třeba Polsko nebo Maďarsko. Ty měly vysoké nerovnováhy vnitřní i vnější. Tohle Československo nemělo, mělo relativně dobrou strukturu ekonomiky a řada výrob byla na velmi dobré úrovni. Ne všechny, ale řada z nich ano. No, takže tyhle ty podmínky byly poměrně velmi rychle promarněny a jak už jsem říkala, ten krach té bankovní soustavy, který vlastně dovršoval tu nepodařenou transformaci, znamenal obrat té ekonomické strategie směrem k vnějšku, to znamená záchrana pomocí zahraničních investorů. Ti ne, že by předtím nebyli přítomni, samozřejmě byli, ale v poměrně nízké nebo menší míře a spíše selektivně. To masivní lákání zahraničních investic, jo, ten jakoby záchranný faktor zvnějšku, včetně toho bankovnictví samozřejmě, to je až otázka konce 90. let. Pojďme se podívat, kam nás tahleta
kombinace omylů a změny z ekonomické strategie dostala. Dostala nás, jak už konec konců název té mojí knížky napovídá, do pozice kolonie, neboli do pozice takzvané závislé ekonomiky. Já shrnu ty hlavní body. Česká republika má velmi silný vliv zahraničních firem, a to i ve srovnání se svými blízkými sousedy, to znamená i ve srovnání se Slovenskem, Polskem a Maďarskem. V řadě ukazatelů, jak si trčí, je výjimečná. Na čem to poznáme? Poznáme to jednak na odlivu zisků, to je moje dlouhodobé téma. Ten odliv zisků nám dosahuje v těch posledních letech 300-400 miliard korun ročně. To znamená, jsou to částky, které jsou vysoké, které jsou dlouhodobé, nejedná se o nějaký krátkodobý výkyv. Česká ekonomika se pozicionovala na pozici té střední nižší přidané hodnoty. Víte, že se často hovoří o montovnách, že u těch montoven jsou rozdíly, ale můžeme zmínit třeba i ty sklady, jo? Tam už to přidaná hodnota není žádná, jo? Tak to je taky způsob, jak jsme se zapojili do té mezinárodní levy práce. A z ekonomického hlediska, z toho mikra, bych ještě zmínila, že ty české dcery, to znamená firmy, které jsou v závislém postavení vůči zahraničním matkám, jsou v pozici tzv. Price taker, což v ekonomicky znamená, že jsou příjemci ceny. Tedy matka určuje, zahraniční matka určuje finální cenu a ty české dcery se do té ceny musí tzv. Vecpat. To znamená s těmi náklady, samozřejmě především těmi mzdovými, se prostě musí vejít do toho, co jim ta zahraniční matka udá. To je pozice celkově velmi, velmi nevýhodná. K tomu se ještě dostanu dále. Kde to pozorujeme a co to znamená pro celkově naši ekonomiku, naši společnost? Znamená to, a teď se o tom teprve začalo hovořit, že máme velmi nízké mzdy v rozporu s hospodářským výkonem. Já v té knížce propočítávám srovnání vůči Německu. Uvádím tam, že náš ekonomický výkon je zhruba na 2/3 k Německu, zatímco tam mzdová úroveň, a to i v paritě kupní síly, když odmyslím ten strašný kurz, tak je asi na 40%. To znamená, je tam obrovský, obrovský rozdíl, který skutečně je významný a je významný i z hlediska srovnání mezi zeměmi třeba Vyšehradu, už to vezmu. Makroekonomicky to znamená, že máme velký rozdíl mezi hrubým domácím produktem a hrubým národním důchodem. Já vás tady nechci děsit makroagregáty, když to řeknu jednoduše, tak to znamená, že my se tady upečeme nějaký koláč, jo? Ten výstup ekonomický, upečeme si koláč, to je to HDP, ale z toho koláče nám každý rok 7 až 10% odletí do zahraničí. A to je hodně. To je prostě hodně, to jsou zdroje, které následně v té ekonomice chybí. Chybí na investice a chybí hlavně na ty mzdy. Je to jeden z největších rozdílů v rámci Evropské unie. Myslím si, jako myslí, že to je něco normálního. Není to normální, to nejsou prostě normální čísla. Máme rovněž nespravedlivý daňový systém. Když to celkově zhrnu, tak ten model, kterému odborně říkáme závislá ekonomika, je model, který je neudržitelný. Je to neudržitelný ekonomický model, který prohlubuje závislost a který neumožňuje, a to je to zásadní, k tomu se dostanu, neumožňuje kontinuální navyšování životní úrovně. Pojďme se podívat na pár věcí podrobněji. Tak, tady mám takový krásný obrázky. To je ten koláč, tohle jsou úplně aktuální čísla. Tady máme ty odlivy zisků. Vidíme, že od roku 2006 jsou odlivy zisků větší než reinvestované zisky. To znamená, že ty investice, které k nám přišly, dejme tomu od toho roku 1998-1999, velmi rychle dozrály. To znamená, že teď se už se vytahují od toho roku 2006 ty zdroje z té české ekonomiky a vytahují se kontinuálně. No? Není to jednorázový výkyv, je to dlouhodobý trend. Je to dlouhodobý trend závislé ekonomiky. No a tady vidíte ten hrubý národní důchod, jak je mnohem menší než ten HDP, než to, čím se pořád zabýváme.
Ten rozdíl je v České republice dlouhodobě druhý největší v rámci Evropské unie. Na prvním místě je Irsko, to je taková specifická ekonomika, která funguje trošku jako průtokový ohřívač, ale my jsme hned druzí. Jo? Opět vymykáme se i z toho Vyšehrádu, takže tam jsou nějaké prostě specifické rysy. Pracujeme hodně a za hodně málo. Zase uvedu aspoň pár fakt. Máme 22. nejnižší mzdy v Evropské unii. Velmi dlouho jsme měli jednu z nejnižších minimálních mezd. Teď dochází k jejímu navyšování, ale ona je pořád hluboko pod tou hranicí pracující chudoby. A tady je právě to, o čem jsem hovořila, to znamená ta mzdová úroveň asi na 40% Německa, a to v paritě kupní síly. Kdybych to vzala podle kurzu, tak by to bylo asi 28%. Když to přeložím do normální řeči, tak by to znamenalo, že za jednoho německého dělníka tady budou tři. No, jsme jako vnímali, o čem tady hovoříme. Takže mzdová úroveň na 40% v paritě, ekonomická na dvou třetinách, rozdíl 25-26% bodů. To je strašně moc. To je abnormálně, makroekonomicky neobvyklé, tahle čísla nejsou úplně stejná, ale jako není normální, aby se lišila od takhle moc. Naše mzdová úroveň je enormně podhodnocená ve srovnání s naším hospodářským výkonem. A ty důvody k tomu jsou, jak já v té knižce rozebírám, jednak to, že se nám stlačila ta cenově mzdová úroveň tou strašnou kurzovou politikou hnedka v roce 90 vlastně, a ta druhá podle mého názoru je ta úroveň té ekonomiky, to znamená, jak strukturálně a vlastnicky funguje. No a taky pracujeme mnohem déle. U nás se ty nízké mzdy nahrazují tou pracovní intenzitou, která pracujeme hodně. No, my to naháníme tím počtem hodin a samozřejmě i tím, že třeba lidi mají druhou práci, máme poměrně hodně OSVČ a podobně. Já v této mojí knížce se nezabývám jenom ekonomickými aspekty, ale dávám tam i ty politické, protože to s tím samozřejmě nutně souvisí. Ta úroveň těch nízkých mest má nutně vazbu na typ politického chování. Já se tady věnuju malinko tomu tématu chudoby, které je u nás dlouhodobě podceňováno. Proč? Když si vzpomenete na ty bývalé pravicové vlády, tak často říkali, chudoba není problém, podívejte se na příjmovou chudobu, vždycky jsme někde úplně dole v tom žebříčku, tak co se děje? No, děje se toho dost, hlavně v tom, že ta příjmová chudoba u nás se malinko dezinterpretuje, protože skutečně oficiálně ta míra je nízká. My se u té příjmové chudoby pohybujeme kolem 10%, což je málo v evropském srovnání. Problém je ale v tom, že spousta lidí je těsně na tou hranicí. Je těsně na tou hranicí. A to doslova, jakoby, že stačí 200-300. Takže ta situace je permanentně velice křehká. A když zase to přeložím do normální řeči, stačí jedna rozbitá pračka. A je problém. Stejně tak se u nás velmi dlouho podceňovalo bezdomovectví. Teď jsme viděli, že byla vydána nová studie, velmi pěkná podle mého názoru, Ministerstva práce a sociálních věcí, která ukazuje, že ta situace je podstatně horší, než jsme mysleli. Máme zhruba 70 tisíc lidí bezdomova u nás, což je jedno Kladno. Jsme si vědomili jedno celé Kladno. A co je horší, zhruba 120 tisíc lidí je v přímém ohrožení, to znamená, jsou dva kroky od toho, aby se stali bezdomovci. To je samozřejmě otázka bytové politiky, nezaměstnanosti, ale i toho, co má tady. Bagatelní provinění, jo? To znamená rozšíření lichvy a exekucí, které se vlastně za to minulé období odehrálo. Chudoba je rodu ženského, týká se disproporčně více žen, ať už je to pracující chudoba. Když se podíváte na ženy, které pracují, tak čtvrtina pracujících žen patří do sektoru pracující chudoby. To je hlavně maloobchod, ale i textil, sociální práce a další. Celkově za to se nám tady vytvořil pocit bezmoci. Takový to, nikdo mi nepomůže, na nikoho se nemůžu spolehnout, každý se mě snaží jenom oškubat, jak jenom to půjde. A to právě souvisí jednak s tím rozšířením patologických věcí, jako je lichva, exekuce, ale i velmi snadné propadnutí sociální sítí. Ta analýza bezdomovectví nám ukázala velmi dobře, že ty oka v té sociální síti jsou hodně velký.
A že jakmile třeba jednou propadne, tak ten návrat zpátky je nesmírně obtížný. No a samozřejmě za těch minulých vlád nám téměř došlo k rozložení státu, k situaci, kterou nazýváme state capture, zajetí státu různými zájmovými skupinami. Vzpomeňte si, jak nefungovaly úřady práce, jo, to suplování na poště, to, jakým způsobem se hroutily takové základní věci, jako byl registr automobilů, jo, ta situace zajetí státu, kdy stát není schopen plnit základní funkce, protože si ho rozebírají různé zájmové skupiny. Tím neříkám, že to netrvá pořád, ale už to nemá možná tak dramatickou formu, ale samozřejmě ty skupiny tady působí pořád, jo, to ano. Tohle má samozřejmě svůj dopad v rovině politické. To, co tady, co vnímám velmi dlouho už včera, je, že ta defenzivní pozice, většina lidí se chápou pouze jako divák. Chápou se jako diváci v ošklivé politické hře, ne jako aktér. Z čehož nutně plyne hledání spasitele. Permanentně se hledá spasitel. Někdo, kdo to vyřeší za nás, komu dáme důvěru a on se o to postará. Jistě vás napadá, koho teď mám na mysli, ale ty aktéři se mění, jo, ta loďka zůstává. To není otázka jenom Maxi Andreje, to je celkový přístup. V té společnosti došlo k přetrhání řady sociálních vazeb po toho roku 90 a především ke snížení, dramatickému snížení sociálního kapitálu. To znamená schopnosti si důvěřovat a spolupracovat. Což jsou základní předpoklady pro jakoukoliv pozitivní změnu. To znamená, tohle se učíme, znova se k tomu nějakým způsobem vracíme a samozřejmě se nám tam objevuje i chronický problém českých dějin, problém kolektivní akce. To není jenom náš problém, ale u nás se projevuje poměrně silně a potom to má samozřejmě ty politické patologie, které se u nás potom projeví. A nejenom u nás teda projeví samozřejmě. Tak, aktuálně se chci zaměřit, co se nám děje v té úrovni ekonomické. Já považuji za jednu z velkých problémů tu devalvaci nebo umělou depreciaci koruny, ke které došlo v roce 2013. Budeme slavit 3 roky výročí velice brzo. Proč? Nejde jenom o to, že jako máme umělé drženou korunu na 27 korun za euro. Ten hlavní problém je v tom, že to je takovýto strašný déjà vu z toho roku 90. Je to opakování stejné strategie umělé, podhodnocené, levné měny. Čím budeme konkurovat? Budeme konkurovat tím, že jsme levní. Levnou práci, levnou měnu. Když se na to zase podívám makroekonomicky, což je pohled, který se dneska věru moc jako nevyskytuje, co to znamená makroekonomicky? Ve chvíli, kdy máte takhle podhodnocenou měnu, tak to neznamená nic jiného, než že velkou část práce, národní práce, vyvážíte zdarma. Vy vlastně darujete. Toto je. Jinak pro zajímavost, zkuste si tipnout, jak by měla být koruna vůči euru, kdybychom to brali podle parity kupní síly. No 27 ne, zkuste. No, mezi 19 a 21 zhruba, asi takhle, jo. To znamená vehementně podhodnocená měna. K tomu se potom ještě můžeme dostat v diskuzi. Z těch pozitivnějších bych zmínila kampaň ČMKOS, kampaň odborů Konec levné práce, kterou jste bezesporu zaznamenali. Ona je do značné míry tažená konjunkturální, upřímně řečeno. To znamená, teď se zrovna daří, že v některých oborech je tlak na zvyšování mest a k tomu přidala vláda samozřejmě i zvyšování té minimální mzdy. Problém je v tom, že tenhle ten tlak na růst mest nutně narazí a někde už naráží na své limity. A to ty nejsou daný tím, že by zrovna ten podnikatel jako byl netvor, jo? Jsou daný modelem té české ekonomiky. Oni na to prostě musí nutně narazit. Ten model je stavěný na nízké až střední přidané hodnotě. Jsou výjimky samozřejmě, jo? Ale celkově ta ekonomika takhle funguje. Jo? Máme vysokou dovozní náročnost. My to dovezeme, smontujeme, obrobíme, vyvezeme. Takhle ta česká ekonomika funguje. Jo, je založená na láci a blízkosti k Německu, už to řeknu úplně jako velmi zjednodušeně. Znamená, tenhle ten model žádné trvalé nárůsty mest neumožňuje.
Je to závislá ekonomika. Proto jsem říkala, že ten model je neudržitelný, protože většina lidí žije ze mzdy a chápe svou životní úroveň prostřednictvím mest. No, to je velký problém. No, pokud chceme, aby životní úroveň většiny lidí rostla a zároveň, aby třeba se držel nějaký sociální, dejme tomu částečně sociální stát, tak potom potřebujeme změnit ten model české ekonomiky. Což je úkol nikoliv nemožný, co tomu dostanu, nicméně velmi, ale velmi obtížný. Ale ne nemožný, to zase úplně ne. Ještě tady mám malou poznámku k působení těch pravicových vlád. Vlastně za jejich působení došlo k divergenci české ekonomiky, ne k té konvergenci, k přibližování se, ale k oddalování, znamená oddalování se od těch vyspělých zemí. To, že máme 22. nejnižší mzdy v Evropské unii a že tímhle tempem bychom doháněli ty německé mzdy více než 100 let, to znamená, je to horizont, který jako nepostrádá úplně jakýkoliv srovnávací smysl, to je jeden z dominantních výstupů té transformace. Proč jsme tu transformaci dělali? Abychom všechno zprivatizovali? No proto asi ne. Jo? Tam byla ta idea konvergence. Vzpomeňte si na takový ty hesla. Za 5 let doženeme Německo. Že? Pamatujete si na to možná. Já jsem teda byla malá, ale pamatuju si to. Jo? Tak. Za více než 100 let, což znamená v praxi nikdy. Tak, tady mám tu konvergenci. Jakými způsoby se nepřibližujeme. My tak nějak trčíme na těch 85%, ale zase to je to HDP, ta mzdová úroveň někde jinde. Nám vždycky záleží na tom, a tady vidíme, kde je černo, to červený, záleží hodně na tom, s čím samozřejmě se srovnáváme. HDP není všechno. Tady mám citát mého oblíbeného Jiřího Drašnera, nevím, jaký mě je to vidět, tak to radši přečtu, který nám krásně dokládá, že to, že ta ekonomika je v té závislé pozici, má i své závažné, už jsem říkala, politické implikace, kdo on tom citátu říká. Do Čech sice vždycky všechno dorazí pozdě, dává příklady, ale za to si můžeš být jistý, že když to tam dorazí, tak už je potom. No, já jsem v jednom článku napsala, že až budeme my chtít zavádět euro, tak to bude situace, kdy se eurozóna bude rozpadat. No, bych takovou očekávala, to bylo odpovídá. Řečeno jednoduše, závislá ekonomika je znak politické periferie. No, což se zase nutně dál projevuje. Tak, v tomhle se bezesporu poznáme. Politická periferie, co to znamená? Řeší se maximálně operativa. Když to řeknu jednoduše, se podíváte, co se řeší na té politické úrovni, hasí se průsery. A to ještě s vypětím všech sil, jo, pokud se to vůbec podaří. Energie se věnuje marginálím, jo, to znamená, že se rozpoutávají pseudokauzy, ale ty skuteční veliký témata se nechávají ladem. Strategická rozhodnutí, my teda máme hodně strategií, mám pocit, že máme asi 150 nebo kolik máme strategií. Můžete je najít na webu Ministerstva pro místní rozvoj, že jako těch máme hodně těch papírů, jo. Problém je v tom, že skoro nic z toho není strategie. Jo, jako je to napsaný, ale nemá to ty znaky strategie, není tam, kdo to udělá, za kolik to udělá, v jakém horizontu, kdo to bude kontrolovat a podobně. 25 let po změně režimu nemáme definován národní zájem a nikomu to nějak zvláště chybí, což je taky zajímavý. Myšlenková periferie se pozná i v tom, že některé ideje, nebo řekla, většina ideí k nám dochází s velkým zpožděním, případně vůbec. Já jsem minule, když jsem tady byla před rokem plus minus, tak jsem hovořila o knížce Přelom a o tom, že na západ od nás, a já si neidealizuji západ, jako to v knížce dobře vidět, probíhá docela velký intelektuální kvas o řadě zásadních témat. Například, jako co jsou vůbec peníze, jakou roli mají hrát centrální banky a co je vůbec ten kapitalismus zač a za systém. Jo? Tohle vůbec u nás jako by nedorazilo. Zkuste vést jako tady debatu o kapitalismu, tak prostě všichni zeší, co to dovolujete. To je periferie. Prostě. Problém je v tom, kdybychom si mysleli, že to tady jako vadí elitám, já prosím vás, že to slovo elity používám ve funkčním slova smyslu. Jako v intelektuálním opravdu ne, jo? Ve funkčním slova smyslu elity. Že jim to vadí, je, vzhledem k tomu, že řadu z nich znám osobně, můžu říct, že jim to nevadí ani zabák, aspoň většině z nich ne. Jim to naopak vyhovuje. Proč?
protože to podporuje ty znaky, které mají alibismus, zbabilost, oportunismus. Jim to prostě umožňuje říct, to se nedá nic dělat, to chce po nás Brusel. Respektive dneska to chce po nás Berlín. Nemusí nic vymýšlet, že to bolí, je to pracný. Prostě převezme, udělá, hotovo. Proto já taky říkám, že u nás nejsou ani tak moc politici, jako spíš místodržící. Tohle má závažné implikace. Po 25 letech, to je dlouhá doba, to je 400 letí, to je jedna generace. A já si tady kladu otázky, jako třeba proč vůbec existuje Česká republika. Bylo tady místo na mapě, bo Československo jsme ho vyplnili. Proč? Jaká je naše národní idea? Za první republiky se vedly bitvy o národní ideu, že jo? Čím pozitivně přispějeme ke světovému vývoji? Co bude to, že se ukážeme jako na 10,5 milionu, ale dobře. Čím pozitivně přispějeme k tomu, co se děje ve světě? Čím budeme vidět? Čím se budeme definovat? Čím se budeme identifikovat? Na jaký pozitivní bázi? A co o nás říká to, jestli tyhle otázky vůbec neklademe? Vy jste vyslyšeli nějakého politika ve pseudokauzy, nesmysly, banality, zaplavení prostoru prostě, tenhle řek to dala, tenhle řek ta, a ten to popíral, jožišmarja, to je zásadní. Tohle je zásadní věc. To je otázka přežití samozřejmě. Tyhle otázky jsou o to obtížnější, že žijeme, jak už jsem tady mluvila minule, v přelomové době. Ta doba, ve které se teď nacházíme, je nesmírně dynamická. Myslím si, že o tom už nemusím moc nikoho přesvědčovat. Často se připodobňuje chaosu, na čemž myslím, jako hodně je. Ta přelomová doba je charakteristická koncentrací krizí. No, to je metakrize. Znamená, ta krize se projevuje na úrovni ekonomický, sociální, politický. Než jsem tady došla do galerie Umloka, tak jsme tady s přáteli vedli debatu o tom, že dneska ta hlavní politická linie se vede ne levice, pravice, ale establishment, anti-establishment, že jo. To je zase další velká politická změna. A do toho samozřejmě je tu krize morální a krize mezinárodních vztahů, kdy se nám vlastně postupně oslabuje hegemon, ale nový pořádek tady ještě není. Ta doba je nesmírně napjatá, je chaotická, je velmi dynamická. A v takovém prostředí bychom měli být schopni si zajistit vůbec přežití, vlastní existenci. Jak národa, tak státu samozřejmě, což může jít ruku v ruce, i když pravda nemusí, ale je to lepší. No a protože se často říká, jo, podívejte se, jenom kritizuje. A co nabízí pozitivního? Tak jsem se snažila nabídnout něco pozitivního. Takže mám v té knižce takový, řekněme, základní náčrt programu pro Českou republiku. I když pravda, ona taková trošku teda drzost, aby jeden člověk psal program, ale já to prostě beru, takový první kop, něco, o čem by se mohlo trošku aspoň začít mluvit nebo o tom začít přemýšlet. Jeden z těch hlavních je samozřejmě zajistit si existenci z hlediska geopolitiky, to znamená mít definován národní zájem, což tady nemáme, s tím, že hlavní hodnota musí být mír, nikoliv zapojování se do nějakých válečných tažení, pofidérních, že jo. Hledat přátelé všemi směry, to znamená nemít tu politiku, že neustále se s prominutím leze někomu do zadku, akorát se střídají směry. Což by samozřejmě mělo mít i svůj dopad v ekonomice, a tady mám odmítnutí TTIP, která samozřejmě v našem zájmu není vůbec, vytvoření suverénního fondu, a také vlastních ekonomických struktur, který strašně potřebujeme. Když se podíváte na to, jakým způsobem docházelo k té privatizaci, tak nejenom, že se rozprodávalo národní bohatství za babku, ale prodávaly se strategické aktiva. Strategické aktiva. Najděte mi zemi, která prostě takovým neuvěřitelným způsobem zprivatizovala vodovodáckou síť. Vždyť je to přirozený monopol. To znamená, že vy poskytujete zahraničnímu vlastníkovi rentu, kterou si bohatě učerpává samozřejmě. A naopak domácí města, obce musí platit za tu údržbu. Bankovní sektor, když se podíváte. 97% našeho bankovního sektoru je v zahraničních rukou. 97%.
To znamená, že to, co, no, to naše poplatky, to všechno potom jde do DRST, že jo, do Rakouska a tak dále. Víte, že potom v roce 2008-2009 české dcerky, které byly v dobrém stavu, zachraňovaly ty zahraniční matky. Já jsem byla nedávno na konferenci o energetice, kde mimo jiné se byla řeč o zemním plynu a tam jsem dokonce zjistila, že my máme i zprivatizovaný zásobníky zemního plynu. Což je jako většinou takové státních rukou. Jako jo. To tady jakoby z tohohle hlediska skutečně vzali z gruntu. Podpora vlastních ekonomických struktur, bez toho nemůžete přerušit tu obrovskou závislost, která prostě pořád má tu podobu, říkáme neoimperiální, akorát už není vojensky, nebo ne vždycky, ale je to prostě ekonomicky. Tak. Já tam mám nějaký program z dola, který se týká těch aktivit, kterým se jinak věnuju, to znamená podpory lokální ekonomiky, občanských mediálních struktur. Tohle všechno nicméně je něco, co zase, ani bych se idealizovala, je na západ od nás v trošku lepším stavu, tam ty základní struktury jsou. U nás to samozřejmě naráží ještě pořád jednak na tu, řekněme, nevědomost, někde to je úplně zbytečně spojováno s tím bývalým režimem, což jako je do značné míry úplně nesmysl, ale hlavně tady s tímhletím bodem. Jo. To je ta opakovaná touha hledat toho spasitele. Někoho, kdo to vyřeší za mě, a já budu z obliga neudělat nic. Jo. Takhle to nefunguje. Já jsem v té knížce na konci se ještě inspirovala panem profesorem Koukulíkem, který minulý rok napsal jak zároveň vedle své knížku podobnou, vlastně o tom, jakým způsobem spíš toho společenského hlediska to u nás vypadá. A takže zakončuji tou jeho citací. Jestli si příslušníci nějakéhokoliv národného státu nejsou dobře vědomi své identity, pak ohrožují svou vlastní existenci. Já se obávám, že my jsme přesně v téhleté situaci. Protože ten projekt, ať už ho nazveme jakkoliv, je skutečně něco, co nemůže mít ze své podstaty nějakou technokratickou podobu, že prostě jako pár jako elitářů jako určí přesně, co se bude dělat. Jo, to je komplexně projekt, který je zaměřen nesmírně na přežití, ale na důstojné přežití a na důstojné zapojení se do světa a přispění vlastními malými silami k řešení těch problémů, které se globálně projevují. Takže to by asi bylo na začátek ode mě. Já vám děkuji za pozornost a ráda bych se věnovala té debatě. Děkuji. Děkuji za závažnou, dynamickou a nikoli chaotickou vstupní přednášku. Máme dost prostoru pro diskuzi, kterou než otevřu, tak bych rád upozornil na akci, která se koná v neděli v Ostravě. Velice souvisí s tím, co tu zaznělo, totiž informační kampaň a demonstrace týkající se bytové politiky v Ostravě, konkrétně lidí obývajících byty, které vlastní společnost RPG. Já bych asi přenechal znalejší, je jich tu myslím víc, ale Petr Rohel už si něco připravil a velice ve stručnosti by o tom rád promluvil. No, já se pokusím být nejstručněji a prostě zůstanu ještě po diskusi, nechám materiály. Takže jak už Ota říkal, 30. října, 13 hodin, je to Žofínská ulice, je to jedno z center Ostravy, koná se tam velké shromáždění s demonstrací, které se zabývá problematikou RPG ze dvou hledisek, že je tam velký tlak na lidi z nejchudších, kteří jsou, pokud si stěžují, že třeba ty byty, ve kterých jsou v dezolátním stavu, tak jim hrozí prostě úplné vyhození. A potom je to problém nadnárodní společnosti, o které mluvil o tom třeba Moravce, teď nedávno Ondračka, která prostě nezveřejňuje.
kdo zatím je, a jsou důkazy, že tenhle ten typ ve Spojených státech a ve Španělsku prostě v době i té bytové a té celosvětové krize prostě dostal spoustu lidí na moc. Kdo můžete, přijeďte, a když nemůžete přijet, tak šište tyhle ty materiály. Děkuju. Děkuju, Petře. A otevírám diskuze. Já bych sama souhlasil v těch asi dvou hlavních klíčových bodech. Jednak v té potřebě a deficienci té národní jakési ideje nebo národní strategického plánu. Myslím si, že to je jakési představí, která by nám dala lepší místo na té, v té debatě intelektuální, co světové, o těch změnách, protože to asi je dost tristní, že to v českém kontextu není a že to politická sféra nějakým způsobem se nesnaží aspoň replikovat z té zahraniční oblasti. Myslím si, že to souvisí i s kulturní oblastí, ale v tom druhém bodě bych s váma taky souhlasil v tom, že je potřeba vytvořit ekonomickou strukturu, jak to nazvala, která tady chybí. To, že tady chybí po té revoluci za těch 25 let, a asi především za ten špatný vývoj v té první dekádě, ale to, že některé podniky skončily, nebo ten kapitál, byl, i ten kapitál pracovní byl ztracen, bylo dáno i tou globalizací, která určitým odvětvím nepřála prostě a to se měnilo. Takže mě by zajímalo, jako jak vidíte možnost vybudování této ekonomické struktury, protože pokud jsem dobře pochopil, tak velký důvod té špatných podmínek tady ekonomických jsou právě to, že například se nám ten zisk odvádí do zahraničí pomocí těch mateřských centrál. Takže bych se zeptal, jakou vidíte možnost tomuto teda základnímu problému čelit tvoření té struktury a jestli, pokud ale to je vlastně nadnárodní problém, protože například ten problém daňových rájů se týká pouze jakoby národů, mně to trošku připadalo, že ta struktura, jak jste ji popsala, ta potřebná, by byla tak jakoby soběstačná nebo vytvořená trošku v hranicích těch národních států. Takže bych se ptal, nakolik vidíte, jestli to není spíš úkol větších celků než jeden stát, na to, že tak malý, jako jsme my, a například celku Evropské unie, která až je větších, nějakým způsobem se snažit čelit těm silným tlakům, a protože pokud se to nezhodne víceméně celé to společenství, třeba na nějaké eliminaci daňových rájů nebo podobných prostě principů, kde se odvádějí tím zisky a tak, tak to asi není v silách jednotlivého státu. Tak to má několik částí, takže já to postupně vezmu. Já jsem zapomněla říct, že ono nejde jenom o těch odliv těch zisků, jako to taky. To najdeme na platební bilanci, takže to víme víceméně přesně. Stejně tak tam najdeme úroky. To sečteme a dostaneme se zhruba těm 400 miliardám. A všimněte si, že to nikomu nechybí. Jo. Mně se vždycky strašně líbilo, jak ty pravicové vlády jako hledali, jako, jo, že teď nezaměstnaný, a kolik jako a ty postižený, kolik nás to stojí peněz. A ano, je to jako 400 miliard, to jako úplně pohodička. Ale ono je to mnohem víc ve skutečnosti, protože spousta firm, já takhle jezdím po republice, tak se mi vždycky jako někdo přihlásí, jestli se mě přihlásí tady, kdo pracuje v nějaký firmě a dobře to zná. Taková ta situace, že matka účtuje dceři různý speciální služby. Jo, to znamená třeba konzultační, jo, poradenství, do toho se vejde všechno, jo, IT a podobně. A tímhle tím způsobem, že to nadhodnocuje, že tě vytahuje další zdroje. Jo, pomocí jakoby standardních vztahů, které nejsou moc standardní. Jo, takže to je jakoby další. Znamená, toto číslo těch 400 miliard ve skutečnosti ještě po dvou nocí nebude reálně ještě vyšší. Tak, a teďko, jedna věc je, že jsou otázky, které, řekněme, mají skutečně nadnárodní charakter a měly by trápit, říkám, měly by trápit více rozemí. Tam patří bezesporu otázka vnitrofiremních cen, daňových rájů a s tímhle z toho spojeného boje proti tomu. To bezesporu. Něco se i děje, ale ten zájem je poměrně malý, protože většina součástí elit tohleto infrastrukturu používá. Jo, ukázali třeba ty Panama Papers, ten, jakoby ten únik těch dát, tak se ukázalo, že prostě jakoby, ty bohaté elity využívají tyhle infrastruktury a že to často není ani nelegální. Pozor, to je často operace na hraně, ale není úplně nelegální v některých případech. Ale druhá věc je, a to je už naše záležitost, ty domácí struktury. To už není, jo? To je vlastně naše otázka. Jako řekněme si na rovinu, prostě třeba jako Německu nebo Švédsku, kde mají ten kůň kapitálu, tohle jako maximálně vyhovuje.
prostě oni tu rentu dostali obrovskou, která je prostě takhle plně, jenom od nás, z jiných zemí. Takže Německo je samozřejmě obrovským příjemcem třeba těchto těch plateb, jo. Jak se pořád říká, že dostáváme jako hodně z Evropské unie. Upřímně řečeno, ono jako kdyby se jako vyčíslilo, kolik dostáváme z těch strukturálních fondů a kolik máme na těch odlivech zisku a těchto, jo. Tak jestli to bude pary, jako tak maximálně, možná ještě jako ten náš odliv bude čistější. Takže jako si nedělejme takovýhle jako zbytečný idealizace. Tak, ale ty domácí struktury, kdo se tím zabývá? No, naštěstí pár lidí tady je, a teď nemyslím jenom sebe, ale je tady asi nejlepší plán, teda nějaký plán má ČMKOS, odbory, a potom Svaz českomoravských výrobních družstev, protože si to uvědomují samozřejmě ty družstva víceméně, ty jsou zakotvený lokálně, tak ty to vnímají nejsilněji. Já sama se snažím svými skromnými silami taky za to lobovat, jaký jsou kroky, když dám příklad, tak. Pár opatření jmenuji, je jich hrozně moc. Potřebujeme banky, to znamená, jednak máme Českomoravskou záruční a rozvojovou, aby sloužila na tyhle účely. Potřebujeme krajské banky, podpora regionu. Budeme potřebovat malé finanční struktury. Nechali jsme si úplně, vzpomněte mi to slovo idiotsky, zničit družstevní záložny, které prostě v řadě zemí tvoří tu lokální oporu. To my potřebujeme, to nemáme. Jo? Když se podíváte i na strukturu našich firem, tak třeba Němci mají tu pyramidu takhle, jo, mají ty malý, střední, velký, jo, prostě jak to má být rozložený. U nás ta pyramida je špičkou dolů, jo, my ty lokální struktury máme strašně slabý, nedostatečný, neopovídající, což samozřejmě není dobře ani z hlediska zaměstnanosti, ani z hlediska dalšího. To je jedno opatření. Druhý je přestat s těma strašnýma investičníma pobídkama, který prostě zvýhodňují zahraniční firmy, kterým se dávají dotace na pracovní místo, poskytují se jim pozemky za nic, aby postavili někde sklady jako Amazon, jo. Prostě to je úplně chorý. Když už, tak jenom prostě pobídky na vyloženě vysokou přidanou hodnotu, jinak nic. To, že sem nepřijdou jako žádná škoda, to my sami se často pozicioneme prostě do situace toho ubožáka, který musí žebrat za to, že tady někdo postaví sklad, kde bude lidem prostě platit jako 15 rubího. Děláme sami tohle. To je nedůstojná pozice, ale tohle je vina našich elit, které nejsou elity, ale místodržící. S tímhle tím přestat samozřejmě. Je tady otázka propojování, tady vidím doktora Jiřího Kovače, tady tyhle věci zná líp než já, propojování na technologický úrovni, to znamená využít ty obrovské technologické centra, které se postavily z peněz Evropské unie a na kterých zásadně potom jako není peníze na provoz, aby spojovaly české firmy. Aby tam bylo přenos know-how a sdílení, aby tam bylo společné učení marketingu, ve kterém mají problém ty český firmy, tohle ty věci úplně neumějí, nebo nejsou v tom tak silný. Takže spousta těch malých kroků se dá udělat, něco z toho malinko se dělá, ale prostě není to jakoby ještě priorita. Prostě není to chápaný v tom plnohodnotném národohospodářském kontextu. Jo. Ale já opravdu hodně naději vkládám do té kampaně ČMKOS, protože tam to prostě na ty limity narazí. Jestli v té kampani budou pokračovat, což by měli, tak prostě tam ten limit už je blízko. Ty mzdy nemůžou jít nahoru, chraň pán, už bych to chtěla, ale prostě nemůžou jít nahoru, narazí na prostě, jo, na tu přidanou hodnotu té firmy, který dosahuje. A říkám, prostě my si často uvažujeme prostě jednodimenziálně hloupě. Tady se neuvažuje národohospodářsky. Privatizace vody, Kriste pane, kdo zprivatizuje vodu? To mělo být trestný, teda jako toho, nebo uhlí. Jo, budeme těžit uhlí. A pak ho ještě prodáme levně do zahraničí nebo co. Když už ho budu těžit teda, já nejsem fanda, ale když už ho budu těžit, tak pro boha musím myslet na to, jak z toho vytřískám co nejvíc. Chemický průmysl uvažuji, jo? Když už teda, rozumíme si, jo? Prostě vždycky uvažovat, ne to prostě dělat tím, že budu makat hodně a za málo peněz, jo? Úplně přepnout na jiný typ uvažování. Tohle mimochodem geniálně umí docent Čuba, jo? Prostě říká, hledat prachy tam, kde jsou, a ne tam, kde nejsou. Jo? A tohle se musí promítnout do celé té národohospodářské koncepce. Problém je, že my jsme 25 let žili z toho, že jsme blízko Německa, že jsme levní, že budeme makat hodně, za málo a pro jistotu si to ještě potvrdíme tím, že budeme mít slabou měru. Přepnout to uvažování. Není to nemožné. Máme země, které tohle dokázaly, není jich ale moc. Singapur, Japonsko, Jižní Korea, teď na tom směru jede Čína. Je to víceméně Asie. Co je na tom dobrýho? Podobně cesty hledají Slováci. Já jsem s nima v kontaktu, takže vím, že hledají. Slováci hledají ty cesty, Poláci taky. Poláci mají třeba docela dobrou síť družstevních záložen, která podporuje jejich polský malý střední podnikatel.
nemusíme zase vymýšlet jako nějaký psí kusy. Ale jde opravdu o to přepnout to uvažování z toho, že jako lákáme zahraničí a do toho podporovat svoje tady, doma, lokálně. A samozřejmě měly by tam být i sociální aspekty, jo? Děkuju. Já z jednoho konkrétního vámi zmiňovaného případu dovodím nějaký obecnější závěr, proto jim začnu. Když tady mluvíte třeba o těch privatizaci vodárenství, je důležité hodně rozlišovat a lokálně se dívat, co kde se jak stalo. Ono ne všechny vodárny skončily špatně, já totiž jsem malý akcionář v pár vodárnách, tak znám, jaké jsou některé situace, jako konkrétně třeba tady vodovody a kanalizace Přerov. A tam je situace, že ty municipality ty své podíly neprodaly. A doteďka to ovládají, mají všechno pod kontrolou a jsou tam vyvážené zájmy akcionářů, zaměstnanců a de facto i těch municipalit, protože oni mají všechno pod kontrolou a dostává se na všechny. Byly v podstatě jiné případy, ale většině z nich došlo proto, že prostě někdo v té municipalitě, v tom městě nebo kraji, nebo kdo tehdy vlastně většinou to byly teda obce, ty podíly, tak je jakýmsi způsobem prodal v nemalém počtu způsobem, který prostě víme, že šlo něco jaksi bokem. Jeden z mála případů, který praskl veřejně, víme, že pan Alexej Novák, senátor za ODS, si takhle pomohl k nějakým 40, to je prokázaný, takže víme 40 milionů, ale to se teda týkalo, myslím, energetiky nebo něčeho většího. Jo. Problém ale byl v tom, a proto to je takový, že vy říkáte, že problém elit, to je problém voličů. Jo? Voliči elity jsou takové, jaké se zvolí voliči. A voliči tady dosti často, teď se to naštěstí poslední rok dva trochu mění, netrestají své elity za to, jak se chovají. A to už i v prokázaných případech. Vím, že je tam jistá latence, než všechno praskne, jo? Ale jako jestliže tady kolem roku 2010 tady ODS měla, já nevím, 25% a už bylo spousta zveřejněných věcí byla, tak my, to je prostě platba za hloupost a za to, že ti voliči nešli o důležitých věcech. Pravice, jo, šetřeme, ušetříme, ale ne potom, že nedívali se na to, jak morálně se ty elity chovají. Já vím, že se to nedá 100% vědět, ale je-li tam ten záměr, ono už se někdy něco vhodného stane, občas někdy něco praskne, ani se ty lidi vidí, jo? A jestliže nakonec Novák skončil v prvním prvoinstančním rozhodnutí za 40 milionový úplatek, dostal 4 miliony pokutu a nulovej trestní sazbu, tak v tomhle státě, kde se tohle podaří udělat takovýhle pravomocný rozsudek, tak to nejde, aby tady byly poctivé elity. Naštěstí se to teď změnilo, procenta tady v té oblasti klesly, když teda se rostou, tak lidi asi si budou zřejmě nějakou další várku tady těch věcí, ale to je jedno. A tohle, jo, takže já říkám, že tady na těch jednotlivostech vidíte ty rozdíly, jo, že někde v nějakém městě to funguje, ty vodovody, protože si to tam, byli tam slušní lidi a pohlídali si to tam i voliči tím pádem. A někde jinde, to je třeba SMVAK, jo, kde, teda Severomorské vodové kanalizace, kde ty se staly součástí nadárodních koncernů a tam se dějí věci, tam se vyplácí miliardy, tam to, takže zadlužuje se to je záhadnej ten a tam ty podíly taky se různě rozpouštěly. Ale tady je vidět, že tam, kde je určité štěstí, kde se chovají elity relativně slušně a voliči si to hlídají, tak ta situace nemusí být tak kritická. Jo? Takže já vím, že ono se říká, jo, všichni mluví o morálce a tak, ale až se lidi uvědomí, že i ekonomika je v dlouhodobém horizontu založena na přirozené morálce a že je to jakási ta duchovní ekonomie, když to tak řeknu, tak to bude teprve, že se začne nakolit, začnou se měnit elity a to potom povede k něčemu, že se nebudou prostě lítat stovky miliard ročně se rozpochují. A uzavřu to pozitivně, to tím, že naštěstí tato tendence ty poslední 2-3 roky už trochu je a ono se to už začíná promítat v mnoha okolnostech. Nejenom třeba v tom, že po minus 200 miliardách za Kalouska budeme mít možná minus zlomek toho, anebo dokonce kladný rozpočet, i když vím, že k tomu spoloviny, řekněme, přispívá pozitivní vývoj. A no, ale to... Já si nemyslím, že to je z většiny, já si myslím, že to může být tak z poloviny. A že tyhle, a začínají se obyvat, lidi mají přece jenom rostou mzdy a začíná se jim to už u nich projevovat. Jenom proto, že se konečně před 3 lety chytili za hlavu a začali si uvědomovat, že nemůžou volit ty, kterým vládli přes nějaký systém předávání kabelek, přes nějaký ty mafiány a řídili nějaký to tady premiér, který jako ani nevěděl moc, co já myslím, je. Že... Jo? No, takže...
jasný sdělení, tak. Otázka k tomu, no, čistý komentář. Víceméně, vy to tady v té částečně máte, ale nelze tudíž jenom tak říct, že třeba že to, za to můžou elity. Jo? No to taky neříkám, já jsem říkal, no, tam to někde bylo, no. Za to můžeme my, za to můžeme my všichni, nebo... Ne, já bych to nedával úplně na občany, jako jo, to na to ano také, ale zaprvé krize elity je teda širší fenomén celého západu, nejenom nás, jo, to znamená, a samozřejmě, jako já si nejsem jistá, do jaký míry je možný chtít po kapitalismu, aby jako produkoval někoho morálního zvlášť, teda jo, tak hlavně v součásti vám roste role renty a klesá role zisku, jo. Myslím, že opravdu ty elity jsou velmi nekvalitní, u nás i v zahraničí samozřejmě, a je velmi obtížné tohle spravovat jenom na občana, protože jako otázka té informovanosti a řekněme dalších faktorů si myslím, že jakoby ano, určitě aktivnější, ano, vyhrávat informace, ano, poučovat se ze zkušeností a hlavně překonat ten syndrom toho spasitele. Že to je jenom občan, to je samozřejmě to je ta lokální složka a pak je ještě ta globální složka. Tam to běhá úplně jinak, jo? Tam zase jsou jiné finanční toky mezi offshory a politickými stranami, jo? Ale s tím těžko může něco zásadně udělat, tak začněme od toho, kde se s tím dá něco dělat. No samozřejmě, je to vždycky jako. Tak. Díky. Prosím. Počkej. Já bych asi těch dotazů víc, ale je to omezený čas a prostor. Začal bych asi jenom k těm mzdám, to není dotaz, jenom poznámka, že sice stát ve státní sféře něco dělá, něco malého, není to myslím žádná velká sláva, ale po těch letech je to posun, ale si myslím, že hlavní důvod pro růst mest je nedostatek pracovních síl a přetahování, zejména v té podnikatelské sféře, kde dělá to jádro. Určitě průmyslový sektor. No a když vidím ten svaz průmyslu a obchodu, jak se ženou, že chtějí ty zakázky a že chtějí ty vyšší zisky a to, a Ukrajina nás spasí a 100 tisíc, 200 tisíc Ukrajinců v době, kdy ani nevíme, kdy ta konjunktura skončí a co se bude dít s těma lidma, až už jsme to zažili v roce 2008, jak ten Langer posílal ty Vietnamce a podobně, že? Takže já si z toho žádnou nějakou iluzi nedělám, že je to růst mest, který prognozovala Národní banka a uvědomila si, že celá ta deflace u nás je postavená zejména na mzdách, že pokud nebude ten růst mest tak, a nebude ta spotřeba, tak se nic nestane. Mohla být devalvace kolikrát, že tak měl se dovážet inflace a na to v té západní Evropě je to úplně opačně. To jsem jenom těm znám, ale já bych měl dotazy tři. Jeden takový opravdu odborný, metodologický. Vy jste v tom přelomu, kdy jsi psala o nelineárních teoriích a o teoriích chaosu odvozených od prigoginovského paradigmatu, který to měl z přírodovědných tendencí. Pak jste se odvolávala na docenta Proroka a on něco dělal v té politice a já jsem se na to chtěl zeptat jako na tu metodu, protože všichni jsme vychovaní v té newtonovské mechanice, kterou těžko vysvětlíme tuhle dnešní poblázněnou dynamickou a nepřehlednou dobu. A tam byly opravdu ty východiska, tak jsem chtěl říct, dělá na této metodě pro společenské vědy někdo, je na to nějaká skupina, tým, nebo je to jenom individuální, že vás to zajímá, Proroka to zajímá, to by byl první dotaz. Jestli budete odpovídat. Asi hned, to já už jsem zapomněla. No, nevím, že by o tom někdo dělal, jakoby jsme, tím, jak jsme pozadu, tak u nás jako od teorie chaosu, jo, což je vlastně ta větev, teorie chaosu, která vychází samozřejmě z Prigožina, jako to, já nevím o nikom, kdo to u nás dělá, právě kromě těch, co mě to učili de facto, to znamená docenta Proroka a ještě profesora Simčka, vlastně z Vysoké školy ekonomické, a spíš ten docent Prorok. Nicméně, na západ od nás, ano, ano, ale nesmírně intenzivně. Ve Spojených státech to proběhlo první aplikace na vojenství. Vlastně válka v Iráku byla aplikovaná teorie chaosu. A teď se vlastně nejenom říká, ale jakoby se jedno z důkazů na to, že vlastně zahraniční politika Spojených států je snaha řídit chaos, což se jim tvrdě nedaří, protože se ukazuje, že řídit chaos je... Buď je to úplně nemožné, nebo to neumíme. No, ty říkáš, že to neumíme, ale je to otázka jako vědeckého sporu. Nicméně je možný vytipovat si proměny a podle těch dělat scénáře. To je to, co se snažím já a i docent Prorok. Na západě od nás se tomu věnují intenzivněji.
Vím, že izraelští vědci se snažili o aplikaci na společenské vědy. Tam je třeba, jak jsem vám myslím, že minule povídala o tom, že stačí dobře organizovaná menšina, aby jo, měla tu typicky nelineární funkce. Že jo? A takže oni přišli i s matematickými důkazy právě pomocí teorie chaosu, že prostě stačí 10%, někdy i méně, dobře organizovaných lidí, kteří jsou schopni změnit ten systém, což je typická teda, jo? Malej výstup, velký, malej vstup, velký výstup, to je typická nelinearita. Takže ano, jako čím dál intenzivněji, v ekonomice je to pořád tak nějak v plenkách, ale vidíme to v tom, že se začne objevovat nespojitý funkce ekonomický, to znamená, že to je jako hezká křivka, že jo, protože to je spíš soubor bodů, že ty křivky se různě lámou, že se mění, jakoby jo, takže to se začíná trošku projevat. U nás je to absolutně pole neuraný teda, jako jo. Já jsem jako, když řeknu někomu teorie chaosu, tak se na mě dívá jako, že jsem exot a že jsem nudím, takže to je první. Mládež by se to mělo už 15 let učit, že? No rozhodně. Ale oni se pořád učí tu strašnou linearitu, jo? Ten Newton prostě, když udělám tohle, tak se stane tohle, jo? Což prostě, přesně, vůbec to neposkytuje ani základní orientaci v současném světě. Dobře, druhá otázka se týká globálních trendů, protože v podstatě i ta nelineárita, globální trend je totálně nelineární, že? Ten nemá vůbec žádné návaznosti logické a podobně. Jak se tady se diskutovalo o té jihovýchodní Asii a o těch jejich trendech, ta jihovýchodní Asie prošla v 90. letech asijští tygři těžkou krizi v druhé polovině 90. let, pak na to zareagovali a zareagovali tak, že zjistili, že si musí vytvářet velké devizové rezervy a tomu podřídili ekonomiku, to znamená vytvářeli exportní ekonomiky i za cenu toho, že podrazili kurzy, Čína o tom má dodnes, že Američani si totálně stěžují. A v podstatě tím, já bych to viděl až tak, že tím pomohli tomu americkému vývoji a v podstatě i tomu vývoji až do té těžké krize. Co ta Amerika potom zažila, jo, co ten Fed dělal, jo, s tou volnou politikou, jo, a s tím zadlužováním a s tím dovozem zboží, který bylo placený v Americe a podobně. A tenhle vývoj trval nějak do pokrizového vývoje a to v tom spočívá ten můj dotaz, jestli dochází k nějakému výraznějšímu zlomu v té koncepci té globální politiky, která byla svým způsobem postavená také na té jihovýchodní Asii jako levný exportérech a výrobcích pro celou zeměkouli. Jsou tendence, jsou takové náznaky, že dochází ke změnám. Chtěl jsem se zeptat na to systémově. Cítíte, že ta celá jihovýchodní Asie, nebo je to jenom Čína, kdo chce změnit a zlomit tady tento trend? Myslím, že Čína nejsilněji. Jižní Korea má už trošku někde jinde, ale u Číny je to nejsilnější. Čína si to uvědomuje velmi dobře a vlastně taky pracuje ve scénářích. To je ta chytrost. Jo? Kdo je dneska chytrý, dělá ve scénářích, ne, že prostě dá jednu linku, ale prostě má paletu, ke který případně šáhat, že v dynamické době to dost dobře, jinak úplně nejde jako jít jenom jednou cestou. Jednak je to ta hedvábná stezka, to znamená snaha vlastně aplikovat nebo udat své přebytky a projekty nadbytečný jak v okolí Číny, tak samozřejmě vlastně až sahajíc do Evropy a zastabilizovat tím pádem tu oblast, tak je proti americkému vlivu samozřejmě. Ale jinak je to ta podpora té domácí poptávky, která v Číně je velikánský téma, vlastně základní úkol té poslední pětiletky, tam je to jednoznačně daný. Takže Čína si to uvědomuje. To, že jí to úplně tak ideálně nejde, jak by chtěla, je trošku věc jiná, ale takhle, oni ví, co mají dělat, ale neznamená to, že jim to vždycky úplně ideálně vychází. Problém u té jihovýchodní Asie je v tom, to je taky jedna z těch přelomových věcí, že se velmi intenzivně a velmi rychle prosazují pracovně úsporné technologie, to znamená automatizace, a že řada výrob z té oblasti nejenom Číny, ale vůbec z jihovýchodní Asie odchází a odcházet bude. Oni se navracejí do Spojených států, ne že by byli takový patrioti, ale prostě přechází na plně automatizované fabriky, ve kterých není jeden člověk. No, to znamená, tyhle ty země budou nutně muset řešit tu domácí poptávku a ten vlastní rozvoj. A to, co vidíme dneska, o čem už se dneska zase u nás o tom vůbec nemluví, je určité zpomalení globalizace, nebo dokonce možná zvrácení toho vývoje. Minimálně zpomalení. Já dám jeden příklad, teď zase dáme další dotazy. Po roce 2008-2009 se určitý vztahy úplně mění. Jo? Už předtím se mění vazba mezi produktivitou práce a mzdama. Mezi ekonomickým růstem a vznikem nových pracovních míst. Jo? To bylo takový ty, co šlo, jak já říkám, tlapku v tlapce, tak to se úplně rozbořilo po
po 80. letech. A po roce 2009 se rozbořil jiný vztah, a to je vztah mezi HDP a mezinárodním obchodem. Jo, rostlo HDP a zhruba dvakrát rychleji rostl mezinárodní obchod. A dneska už ne. Dneska už ne. Tenhle vzorec je rozbitej, to znamená, že mezinárodní obchod začíná oslabovat. A samozřejmě jako ty tempa nejdřív, on je pořád velice silný ve srovnání, já nevím, třeba s 50. rokama samozřejmě, ale začíná oslabovat a začínají se nám měnit ty vzorce, ty vzájemné výměry. Což znamená, že země, které byly založeny čistě na exportu, nutně budou mít problém a právě ta Čína to vydělat předstihem a musí se orientovat na rozvoj domácí poptávky, což má ale zrovna výhod. Jo? Znamená, to je vlastně odpovědnost vůči domácímu obyvatelstvu. Snaha, aby měli zajištěný mzdy, aby tam byla ta kupní síla, když to vezmu čistě pragmaticky. Jo? Takže podle mě to je spíš pozitivní náznak samozřejmě, ale pořád nám tady tačí ty obrovské kapitálové toky, které nejsou nějak regulované a jsou tím pádem v ještě větší disproporci než předtím. Poslední dotaz, i když ještě jsem chtěl v této souvislosti připomenout nebo zeptat se, myslíte si, že tato změna, kterou jste teď popsala, že se může vstřebat nebo že může projít cestu v nějaké těžké krize? Já si myslím, že se může vstřebat, ale problém samozřejmě je v tom, že já vidím ten hlavní problém toho nevstřebání se v té krizi mezinárodních vztahů. Jo, to znamená, že my jsme v té strašně citlivé situaci, kdy odchází hegemon, on samozřejmě nechce odejít, jo. A nový není a nový řád prostě se ustanovuje velmi pozvolna a to je situace, která je vždycky nesmírně nebezpečná. A my tady dneska vlastně máme několik konfliktů, vlastně jsou proxy války, jo. Jsou války, válka v Syrii, válka v zastoupení. Ukrajina je to též, jo, bohužel. Takže to je nesmírně nepříjemný a vidíme to i na tom, že vlastně země reagují vytvářením vlastních bloků, no minimálně pokouší se o to vytvářet si vlastní obchodně investiční bloky. Transatlantická dohoda, transpacifická, je ta hedvábná stezka, jde malinko tímhle směrem, i když je víc inkluzivní. Jo. Takže jako kdyby to bylo v jiný době, tak si myslím, že by ta šance toho vstřebání se byla poměrně velká a takhle se obávám, že to úplně lace nebude. A poslední se teda se týká měnové politiky. To je karambol sám o sobě a na dlouhou dobu. Já jsem měl na takové spíš kratinký dotaz k tomu, že tím, jak se vyčerpaly všechny ty standardní metody a ty národní banky přešly k těm nestandardům a snaží se řešit měnovou politikou problémy, které měnová ani nespůsobila, ani já si myslím nemůže vyřešit, jako konjunktury a takové věci. A ty důsledky, ty dopady, deflace způsobená nadbytkem peněz, to tady snad v historii nikdy nebylo. To, jak řídí tu měnovou politiku z hlediska stability cen, to cílování inflace, když cílování inflace se zabývá jenom reálná ekonomika, jenom ty CPI indexy ve spotřební sféře, celá ta oblast finančního trhu, kapitálového trhu, nemovitosti, to se tam se nafukují bubliny, ty národní banky to vůbec neřeší jako tu problematiku. Dívají se jedním okem a ještě poloslepě. No, a tak jsem se chtěl zeptat, co vy si o tom myslíte, jo? Je to, jak tohle asi může skončit, protože já si myslím, že se by měl nastat návrat k nějakým přirozeným tržním pravidlům, protože to je tak extrémně přeregulovaný, že si už tam dělá, kdo chce, co chce. Co skončila vazba na zlato nebo na nějaký agregát světově uznávaný, tak to řídí konkrétní sestava lidí, že? A jak to řídí, tak to řídí. Vemu to stručně, jak mám ještě čas aspoň na jeden dotaz. Obecně zase na západ od nás se vedou diskuze o tom, co je nezávislost centrálních bank, že nezávislost znamená taky neodpovědnost například, že? No. A samozřejmě jsou tu i návrhy razantní změny peněz, jak jsem o tom mluvila, to znamená, je tady ten koncept positive money, to znamená třeba, že by peníze mohla emitovat jenom centrální banka, že by nebyly emitovány úvěrovou emisí jako dneska, v těch návrhů je celá řada a ta nespokojenost s fungováním centrálních bank a hlavně s neefektivitou monetární politiky jako takový je velice patrná. A je to i u nás, vzpomeňte si, že ta strašná devalvace na těch 27 korun za euro jako měla přinést vyšší inflaci. 3 roky to budou, příští týden nebo když jo, 3 roky to budou, máme snad inflační cíl splněno, samozřejmě, že ne. Teď se malá země, jako je ČR, vůbec nemůže přetlačit globálně deflační tlaky, vždyť je to blbost.
to od počátku nemohlo fungovat. To prostě podle mě byl jenom záměr, jak znova nastartovat ekonomiku tím, že se vrátím do 90. let, budu levná. Jo? Nemám žádnou jinou strategii, tak si udělám deja vu 90. let, budeme levní. Tak můžeme ještě jednou. Asi je Petr. Dva stínem. No, já jsem jeden dotaz teda, měl jsem tři, jeden bych ubral, neuberu dva, ale budu se snažit stručně. Co v těchto podmínkách znamená současná Evropská unie, její krizové jevy? A razím hypotézu, že při těch diskusích o Evropské unii se opomíjí zřejmě úmyslně důležitý aspekt. To znamená, že je opravdu Evropská unie, ty vedoucí orgány, totálně propojená s těmi globálními a s těmi velmi reakčními silami. Takže zákonitě, když to řeknu velice zjednodušeně, tak tuhle brutální politiku, jakou uplatila vůči Řecku, je připravena uplatnit kdykoliv a na to dojede. Jestli tuhle tu politiku bude dělat, tak na to dojede. A prostě jsem se chtěl zeptat na pohled k tomu, jaké by byly, mohly být pozitivní, nějaké pozitivnější alternativy a jaké a jak by mohl vypadat případně program, protože měli bychom být připraveni na to, že Evropská unie dojede. Měl by tady být alternativní program. A druhý, velice stručně, vlastně to padlo jenom stručně, jsme v době krize politických stran a tady padla ta problematika toho anti-establishmentu, který svým způsobem se vrší k tomu rozdílu pravice a levice a prostě říct něco k tomu. Tak, když to vezmu jednoduše, tak skutečně ta levice pravice zůstává podle mě. To se nemění, to je pořád tam, ale objeví se prostě jiná témata, která to přikryjí jakoby, a ten vyšší level teď podle mě je právě otázka establishment, anti-establishment. To znamená zachování současných struktur, současné dělby moci v podstatě, třeba s korekturama, prostě zachování současné dělby moci, anebo prostě zná o rozbití těch struktur. No? A ten anti-establishment dneska se projevuje dominantně a je úspěšný hlavně v té pravicové podobě samozřejmě. Tím kladivem ruce, já říkám. A to je Trump samozřejmě třeba, jo? Ale vidíme to právě třeba na tom Brexitu a na dalších politických událostech. A to, co samozřejmě je problém, je otázka levicového anti-establishmentu a jeho programu. To znamená nejenom té retoriky a té formy, ale taky toho obsahu. Že ta pravice má velmi často tu formu velmi dobrou, ale nemá ten obsah, nebo ten je svým způsobem na tebe reakční, ale staví se proti tomu, proti Evropské unii, proti těm strukturám. Že? Když se podíváte jakoby na to, co říká Trump, jo, tak Trump a Sanders budou hovořit velice podobně v té kritické situaci, budou lákat stejný typ lidí, ale potom ty řešení, které nabízí, se budou velice, velice lišit. Tam už, jo. Takže myslím, že anti-establishment je dneska skutečně jakoby zásadní pozice a samozřejmě je spjatý s funkčním populismem. No a bez toho si myslím, že žádná politická síla dneska se neprosadí. Jo, dneska prostě podle mě politika založená na držení starých struktur je podle mě totálně odsouzená k neúspěchu. A buď bude minimálně formálně kritizovat, já nejsem v politice, všichni kradnu a tohle, no. Té pozice anti-establishmentu, anebo, to už by se líbilo mně, nebude jenom kritizovat, ale bude mít i ten obsah, to znamená i ty návrhy, které povedou ke zničení toho současného establishmentu. A ty vlastně odpovídáme na tvoji první otázku. Evropská unie podle mě se dostala za hranici reformovatelnosti. Podle mýho názoru už není reformovatelná. Není. A už se bude jenom vyprazňovat. Jo? To znamená, že už prostě jenom, ne že se jako rozpadne, jako se oficiálně ohlásí summit a rozpadáme se, ale prostě bude se vyprazňovat v tom smyslu, že ty země si budou stále více prosazovat svoje zájmy a ač velmi často teda budou tím pádem reagovat na požadavky domácího obyvatelstva nějakým způsobem, jo. Ale já skutečně obávám, že už ta reformovatelnost tam není, protože ta byrokratická struktura naprosto odtržená od potřeb normálních lidí se dostala už do takové úrovně, kdy tý sebereflexe není schopná. Brexit, podle mého názoru, měl být ta hlavní facka. Brexit byla facka těm elitám. To bylo prostě jasně řečený, tohle prostě ne. Jaká je reakce na to? Tam nějaká sebereflexe, musíme tohle změnit, tohle ty lidi nechtějí. Ne, potrestáme Británii a my to těm Britům ukážeme, vypadněte ven. To je reakce.
Evropská unie se stává spolkem, ve kterém máte být na základě toho, že vám vyhrožujou. Počkej, kdyby chtěla odejít, tak se mu zatočíme. Tohle jsou ty, jako ta, ta jednota v různosti, jo, nebo tohle. To je nereformovatelné podle mě. Podle mě už jsou zahánící reformovatelnosti. A s lidma, jako je alkoholik Juncker, nebo Schulz a celá tahle ta sebranka, to se nedá říct jinak, celá tahle ta sebranka, která je absolutně nelegitimní, nikomu neodpovědná. Nedá. Podle mě už se to nedá. Jsme za to hranicí. Díky, Pavel Flos. Já jsem se jenom chtěl zeptat, že vy pledujete pro redefinování národního zájmu a jak by to bylo možné udělat právě v situaci, kterou jste ji popsala, že hegemon tedy odchází jediný ze scény a noví se jaksi nerýsují. Jak by se ten národní zájem definoval teda v této situaci? Víte, já si myslím, že bychom měli mít definován národní zájem nikoliv na bázi toho, kdo je zrovna hegemon. Jo, tohle to musí umět vyvažovat dobrá diplomacie, což není nemožné. To je možné, my dobrou diplomacii nemáme. No, to ještě řeknu velice mírně, teda, jo, máme diplomacii, no to nebudu ani říkat, ale tady to něco nahrává ke všem. My musíme mít založený národní zájem na bázi, za prvé tomu, kde ležíme, pak s tím nic neuděláme. No, to znamená, že ležíme tam, kde ležíme, protože jsme západní Slované, s tím taky nic neuděláme. A na bázi nějakých základních hodnot, kam by z naší vlastní sebezáchovy měl patřit mír a jeho prosazování, aktivní prosazování míru, to znamená neúčast válek, nepodporování žádného válečního štvaní vojensko-průmyslového komplexu. To je absolutně v našem zájmu. V našem zájmu je dodržování mezinárodního práva, protože nic nechrání malou zemi. Nic, jedině mezinárodní právo. Nic jiného. Prosazovat spolu s ostatním, aby bylo dodržováno mezinárodní právo a samozřejmě důstojná pozice ve světové ekonomice, včetně toho, že strategický zdroje musí být pod vlastní kontrolou, jinak jsem blázen, prostě já jsem vrah, a že podporuju to nejlepší, co v tom národě historicky je a potlačuju to nejhorší, tak musím říct, co mě je. To je základní prostě taková báze, základní osa pro to definovat národní zájem. Jo? Tyhle řekněme nějaké prostě hranice. A v rámci toho se nacházet. Jo? Takže odpovědnost vůči vnějšímu světu na bázi solidarity, míru, na bázi dodržování mezinárodního práva a zároveň důstojná pozice demokratická uvnitř té země. A co ta bývší idea mostu mezi Západem a Východem? Ano, ale na to musíte mít dobrou diplomaci. Ale souhlasím s tím, jako, protože my jsme západní Slované. Vždyť nás to k tomu předůže, jsme západní Slované. Dokážeme rozumět jak Německu, tak Rusku, no měli bychom, jako, jo. Je zbytečný tohoto potlačovat. Takže za mě, veliký ano, zapořím za podmínky kvalitních elit, to si nenechám vzít tady, jako, souhlasím. Děkuji za pěknou tečku. Ten čas tady u vás hrozně utíká v tom Olomouci. Než řeknu úplně poslední slovo, opakuju, že tady jsou prodej knihy. Ano. Kniha, o které dnes byla řeč. Máme trošku levnější od nakladatele speciální cena. Ještě nějaký ty letáčky k Ostravě. Ano. Ještě jednou děkuji, že jsi přijela. Děkuji vám, že jste přišli. Děkuji.